Dnes opět pokračujeme v naší anketě a ptáme se spoluobčanů, co si myslí, že by se mělo v našem městě zlepšit, s čím jsou spokojeni a s čím spokojeni nejsou. No tak, když už ta otázka také je položena mě, tak musím říct a poděkovat starostovi města, že se postarali o to, že vznikla přes město krásná cyklistická stezka, protože sám jsem milovníkem kola, tak ji maximálně využívám. Bylo by ale potřeba, aby na této stezce bylo ze všech stran, ať už chodců nebo cyklistů, víc ukázněnosti. A potom, co se mně nelíbí, to je Růžové údolí. Na Růžovém údolí byla vybudována krásná cyklistická stezka, která je současně chodníkem, ale v poslední době se z ní stalo parkoviště, stojí tam auta, obrubníky jsou ničeni, podnikatelé tam podnikají, aniž by udělali pořádek si před vlastním domem, zneužívají toho a tam by, myslím, jako městský úřad měl na to pořádně dohlednout a dát to do pořádku. Zrovna tak myslím, že to je práce pro městskou policii. Zrovna tak jako pro městskou policii by byla asi velmi záhadno, aby si víc všímal lidí, kteří chodí se psy po městě, nemají ani na obojku, nemají košík nebo náhubek, jak se tomu říká také obecně. A dokonce v některých případech ohrožují i bezpečnost občanů. Sám jsem viděl minulý týden v pátek, jak dvě dogy se jedné paní vytrhly z ruky a rozběhly se za malým psem, protože ta paní nebyla schopna vůbec ty dogy udržet, i když je měla na vodítku, tak je měla bez košíků. Čili to jsou věci, které by se podle mého názoru měly skutečně zlepšit. Děkuju vám. Bylo by pěkný, kdyby tady pro tyhle ty mrňavé děti byly udělané nejenom pískoviště, ale i nějaký prolizačky, ale ne z toho plechu, třeba i ze dřeva. Některé děti milují horka, my jsme bývali na zahradě udělané jenom z kusu válce a tam měli volant, že se na tom vyhradili nejenom děti, ale i kluci. A pro ty starší zase, aby měli kde na těch kolečkových bruslích a ne tady po chodníkách, kde se nám pletou. A i na těch skateboardových bruslích, zkrátka nějaký prostor, kde by měli vyhražený. Co v Kralupech je a co v Kralupech vyrostlo, za tomu já si myslím, že za jedno můžou děkovat Kralupy kaučuků. Jo, protože to, co se tady postavilo, to je opravdu, já nevím, ale myslím málo kde. Já se domnívám, že se tady výrazně teda zlepšilo. Celkový vzhled města i komunikace, zeleň. Akorát se domnívám, že teda ty hlavní tahy silnic městem by se teda měly změnit. Konkrétně se na hlavní tah z Kralup přes most na sídliště Lobeček. Tady úžasná frekvence. No, nelíbí se mně, že krámy tady zavírají v 5 hodin, drogérie, potraviny ne, většinou ne, no zelenina ti taky zavírá v 5 hodin. Akorát nějaký butiky, myslím, jsou do 6. Spořitelna zavírá v 5 hodin, komerční banka zavírá v 5 hodin. Prostě vesměs v 5 hodin ti zavřou krámy, obuv zavírá v 6:30, jo? Jak zavírá ta druhá, to nevím. No. Takže myslím si, že to není vůbec přístup prostě podnikatelský k zákazníkovi, jo. Říkám, že mě tady strašně vadějí ty psy a hlavně ty jejich majitelé, protože po sobě neuklízejí, je to hnus. Já bych to zakázala v panelákách mít psy. Dříve, když prostě dům nechtěl, tak tam pes nebyl. Dneska si může každý dělat, co chce, že ten pes ruší lidi, jo, to nikoho nezajímá, prostě jsou lidi mezi sebou bezohlední. Vandalové tady ukradli keře, který se tu zasázeli, jo, v noci v 1 hodinu jdou krást, mají to ozdobený zahrádky, tady to chybí, zbytečně se do toho dávají peníze. No já nevím co, prostě vandalismus a psy. V příštích dnech budeme v anketě pokračovat a podíváme se zase do jiné čtvrti Kralup.